co mě tu trochu sakry žmate, jsou osoby a obsazení. Už zapomněla, že byly volby? Merkur, konjunkci z Jupiteru. Však nám je jedno, kdo nám co dá. My si to právo prostě bereme. Bývalý starosta Orosis. Říkala jsem si, že jde mi spolu radní o právo poprosit. Ty myslíš? No, já myslím. To si představ, že jsme čilej došli. A vymyslím si větu novou. Ty myslíš, že bych mohl oslovit starostou? To teda žádám o to právo, ať večer může být zábava. Chceme si z partiů zatancovat a zítra společně s tím vším svatej uctí z patrona Václava. Až tak došli jste akorát do čtyře. Takže nevím, jestli si to právo nebudete muset vykoupit znova, ale předtím, než se rozhodneme, jestli vám to právo té muzice a shodom dáme, pozval bych osobu úřední, aby vám řekla, jak se máte chovat a co se stalo od hodu do hodu. Tož, kde máme toho našeho obecního policajta? Dneska dívejte se, policajt. Jako jste čuli, od navědomu se dává ruci. Vy jste nějaký spravení. Je tady někde vedoucí toho pochodového cvičení? Jsi napiju to, ale jsou cvičinou, ne? Chápu, je třeba zabrousit do kilec a cestu překročit symbolický dárek. Vy jste se ale naběhali jak za dob, kdy tu býval, krom staršího, Šavlů, ještě aj mladší Sárek. Ten, kdo vám to nalajnoval, musí vás lovit převelice, že kromě Bronců proběhli jste průvodem celé Kopanice. Tož aspoň po očku jste mohli zhlédnout, jak je dědina rozkopaná. Tiché vody se naraz rozbouřily. Řekl bych, že z iskěr spály nové strany. A do poslední chvíle nic nebylo jisté, jestli budou vládnout lidově nezávislí, anebo naopak svobodní komunisté. Už dopadlo to, jak asi mělo. Z toho mě půlsi nenarostu. Zaplať Bůh důstojně, se všetci rozlušili s naším bývalým starostům. A stalo se tak hned na schůzi o tom velikém hlasování. Šál si mu rukama, někdo ronil krůku. Tož jsme spolu, kámo, myslím vyrovnaní. Snáď zapíšu si tě do knížky, možná nějakou někdo vydá. A jestli na tebe někdo něco, jeho, svině nějak kolem sebe vždycky rije. Jistě tě vzpomenu, dojde doba a obec tě bude mět výročí. Pamatuje ale, kdo ti pravdu říkal, tady před lidma do očí. Někdy jsme byli, jak když dva kohouti, takový středu s pravicí. Navíc a nejvíc mě mrzí, a to se hodů týče, že jsme tu sprznili tradice. Svůj podíl viny nese na tom všetci, byť hodí z nás snáď poctě Václava. A po mši svatej sa prostárky zašlo až po ní. A předání práva je světská oslava. Aby to dopověděl. Dobré, rychlejší a dětská drze. Policajti hlásí u furt nějaké krize.
Já bych uměl všechno to zpomalit a nedělat zábavy jenom pro peníze. Co mě nejvíc dorazilo, a lidé věřte tomu, že prý Stárku nesmím vidět dřív, než vyjde z domu. To by ale znamenalo, a to je mojím dojmem, že si tady nejspíš někdo plete pojem s průjmem. Doufám, že se nedočkáme další kulturní zrady a že to s kasu a starostu dáme dohromady. Oni jsou totiž vážení občané každý rok, akce dobrovolná. Tak proč si nevzít dovolené po neděli, kor po té hodové, aspoň den volna. Co mám říct nakonec, že by o škole, pož vrknu na stranu, ale jenom tenku, zaplať pánbu, že já z toho ústavu mám obě děcka už venku. Milí stárci, milá kaso, měl bych vám předat pohodové právo. Sám jsem ho držal, pravda, jsou to roky, takže vím, co to koštuje a nerád ho budu dávat z ruky. Ale jakože nejsou tak starý, ale co si pamatuju, tak musím říct zásadní věci. Chtěl bych tento klobuk, co mám na hlavě, před váma dneska i smeknout. A to z důvodu, že jste včera při té slotě se předvedli ohromně. Takovou chasu nám můžu závidět široko daleko. A dneska jste mě přesvědčili, že umíte být aj velice stateční a nést riziko svého rozhodnutí a že jste se nedali ničím zvyklat ani horším počasím. Takže myslím si, že to právo bude letos v nejlepších rukách a že tradice novej si nemůže s váma umřít. Stárku, chaso, předávám vám hodové právo. Čísu hlady! Mladé! Čísu zluhy! Starostovi! Kterého? Ostrého! A já se myslím, že Blatnického, nevadí. Ale ještě než odejdete, poprosím našeho pana faráře o požehnání hodového práva. Zdravím vás, milí hodaři. Byl jsem teď na pořadu z Doroslavíček a ten název znamená o Slavíčka, který zpívá šťastně a veselé, navzdory všemu, co by se ustavilo do cesty, co by mu chtělo tu radost vzít. Takže proto vám přeju zrovna tak šťastné, krásné, vydařené a spokojené hody, ať vám jich pán udělí, ať si zasloužíte, ať vám teda pán požehná vaše hodové právo. Žehnám ho ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tak, ale teď. Číslo hlady! Číslo zlohy! Kterého? Možná se začal zlávo. Jo, ještě nebude. Co? Teď bude tančit pan Stárku. Tak ještě chvilku počkám, jo? No, a budeme se na ně dívat, jak oni hezky. Luziko, solo pro starostu. A paní starostu. Vidíš to? Tak, teď bude tančit sám tam starosta a potom budou tančit všichni. Lula, matě, světě,
vyjde, ale tak nemůžeš být v košuli. Zítra budeš nemocný. No, velice. No tak běž, Šohaju, leď. Co?